Ahoj děti, mám pro vás další sedmidílnou sérii Detektiva Fouska. Čtvrtá série se jmenuje Návrat do New Yorku. První díl. Detektiv Fousek seděl ve své kanceláři a poslouchal zprávy v rádiu. Zprávy ze světa. V New Yorku řádí neznámý pachatel. A v tom mu zazvoní telefon. Halo, tady detektiv Fousek. Inspektore, to jste vy. Jaká náhoda, poslouchám v rozhlase zprávy ze světa a zrovna mluví o neznámém pachateli v New Yorku. Aha, že bych měl přijet? Velice rád, inspektore. Detektiv položil sluchátko a šel si zabalit kufr. Nasedl do svého vozu a odjel na letiště, kde nastoupil do letadla a odletěl do New Yorku. Letadlo společnosti Benem do New Yorku je připraveno k odletu u brány číslo 7. Když přiletěl do New Yorku, inspektor už ho čekal na letišti. Inspektor, to je od vás milé, že jste pro mě přijel na letiště. Detektive, je to čest vás tu opět mít. Mám pro vás překvapení. Vyjdou před letištní halu a detektivovi padne do oka zaparkovaný vůz. Ten vůz je mi povědomý. To je, ano, Chevrolet tajemného H. Přesně tak, detektive. Jeho nakradená kořist byla vrácena všem majitelům do posledního kousku. A tento Chevrolet již bohužel o svého majitele přišel. A tak je váš. Inspektore, to je opravdu krásný dar. Ale je čas pustit se do případu vašeho nového pachatele. Nasedli do vozu a vyrazili na policejní stanici. Tak povídejte, co zatím víte? Zanechává za sebou nějakou stopu, jako tenkrát tajemný H? A co je cílem jeho loupeží? Detektive, abych pravdu řekl, sám tomu nerozumím. Vždy se k nám dostane jen lísteček se zprávou, kde proběhne jeho příští loupež. A i když jsme se na něj nachystali, byl o krok napřed a pláchl nám. Zajímavé. Mám podezření, že je to hráč. Hráč? Ano, hráč. Jak to myslíte, detektive?
Vidíte, dává o sobě vědět. Chce být lapen. Ten pocit ho povzbuzuje. Rád hazarduje se svým životem, je to hráč. Když přijeli na stanici, zašli k inspektorovi do kanceláře. Tak ukažte ty vzkazy. Musí tam být nějaké vodítko, nějaká spojitost mezi místy. Detektiv si prohlíží lístečky. Jsou to jen adresy s datumem a časem a žádný vzkaz. Když jste přišli na to, že jsou to místa budoucího činu. Nejprve jsme tomu nedávali žádnou pozornost. Ale když jsme se začali dozvídat, že adresa a datum s časem souhlasí s nahlášenou loupeží, začali jsme mít vážné podezření. Třetí případ rozhodl a my si byli jistí, že je to vzkaz pro další místo činu. A kdo vám ty vzkazy nosí? Už to víte. Vzkazy nám někdo háže do schránky naší stanice, ale ta je denně plná pošty. To je jasné, to bychom se nedopátrali posla. A navíc náš pachatel může měnit poslíčky. Co otisky prstů na papíře? Je opatrný, vše dělá v rukavičkách. A rozbor písma? Je to psací stroj, na kterém nespíše celá Amerika, takže nic. A máte na mapě označená místa činu? Kterým místem to začalo? New Yorkská centrální banka. Znovu centrální banka? Ano, ano. A pak další dvě banky. A kolik peněz se v bankách ztratilo? Nebudete tomu věřit, ale vždy jen jeden dolar. Koukám, že ani na mapě rozmístění bank nedává žádný smysl. On se jenom nudí. Dělá si z policie srandu a vysmívá se jí, že ho nepolapí. Je mazaný. Ale já mu ukážu, kdo je detektiv Fousek. Thank you.